Vážení posluchači a čtenáři týdeníku Echo a deníku Echo24.cz, vítám vás u salonu týdeníku Echo. O problematice táboření a trampingu v chráněných krajinných oblastech s Jiřím Peňázem diskutovali Jiří Sádlo, botanik a básník, Radam Haluzík, sociální antropolog, Petr Šída, archeolog a geolog, Jakub Sláma, trampský aktivista, Zbyněk Petráček, redaktor a scout a Ivan Brezina, novinář a přírodovědec. Vážení a milí, po různých odtažitých tématech, jako je blížící se třetí světová válka, všeobecný úpadek Evropy, příchod a vláda umělé inteligence, budeme dnes v našem salonu Echa mluvit o opravdu závažné věci. O trampování na Kokořínsku. Není divu, že se nás tady sešlo tolik, a to se musel některé zájemce ještě odmítnout. Bohužel se mezi nimi nevyskytovaly žádné trampky, z čehož nelze usuzovat, že by snad tramping byl jen mužskou záležitostí. Ale my se zde můžeme bavit svobodně, jak se říká mezi chlapy. O co tedy jde? Jde o to, že na Kokořínsku, ale možná i jinde, probíhá pomalu již horká fáze zuzivého konfliktu mezi, řekněme, puristy a liberály, to jsou pomocná slova, nebo by se dalo říct mezi defenzory, čili ochránci přírodního ideálu, a přívrženci, řekněme, tvůrčích zásahů do něj. Konkrétně jde o to, že se zjistilo, že v chráněné krajinné oblasti Kokořínsko se nalézá na 100 objektů, možná pak upřesníte, jež nesou stopy lidské činnosti, především různé příbytky, poudičky, skrýše, chatičky, obvykle vybudované pod skalními převisy. Tyto specifické artefakty zaevidoval s pro něj typickou důsledností zde sedící Ivan Brezina, který pak přesvědčil orgány, aby začali konat. Prostě je bourat. To samozřejmě vyvolalo protireakci nejen samotných trampů, ale i odborné veřejnosti, vědců, nebo samozřejmě to vyvolalo protireakci nejen samotných trampů, ale i odborné veřejnosti, vědců z různých oborů, kteří v lednu vydali odborné stanovisko, v němž se budovatelů těchto svérázných děl zastali. Konstatovali, že jde o často specifický způsob soužití člověka s krajinou, o její tvůrčí doplnění či doladění. Jak tam přímo zazní, trampská estetika je součástí našeho kulturního dědictví. Jak je patrno, nejde o banalitu. Jde, myslím, o symbolický případ toho, jak na něco lze různě pohlížet a jak je to vlastně všechno složité. Vynořují se okamžitě otázky, co člověk může ještě od přírody očekávat a co příroda může snést od člověka. Má se v tak relativně malé zemi, jako je Česká republika, vůbec uvažovat o nějaké nedotčenosti? Nebo je krajina z podstaty dílem člověka a tak ji máme také brát? A má to nějaké hranice? Když to přeženu, není dílem člověka i zajímavým kulturně ekologickým artefaktem i smetiště? Nemohou si trampové své budky postavit jinde než v HKO? Ale není právě HKO místem, kde takový přírodní druh, jako jsou trampové, patří? Kam patří? Kde je ta hranice? Pánové, nyní můžeme využít skvělé příležitosti k tomu říci, co chcete. Můžete využít té skvělé příležitosti k tomu říci, co chcete, ale já vás musím nejdřív představit, aby bylo jasno, kdo se tady sešla. Tady se sešla taková, myslím, vybraná společnost vědecko-trampská, což se často prolíná. A já teda začnu od vás. Je tady pan doktor Radam Haluzík, to je, jeho profese je... Dobrý den. Dobrý den, vy jste... Já jsem sociální antropolog. Sociální antropolog. A také bývalý biolog, ano, vystudovaný. Ano, já odpustím si tituly. Petr Šída, to je archeolog, že ano? Dobrý den, archeolog, geolog, etnograf. Pan Sláma je... Dobrý den. Jakub Sláma. Ano, pan Jakub Sláma. Já jsem založil stránku vlastně Ivana Společenstvo práskačů, která se snaží jako vytvářet trochu protiváhu těm dezinformacím a lžím pana Ivana Brezery. Redaktor a můj kamarád a spolutramp Zbyněk Petráček. Dobrý den.
pan doktor, básník a já nevím co všechno, a paleobotanik a Jiří Sádlo. Dobrý den. A dotyčný a dotčený Ivan Březina, jo? Jak to si všechno dohromady. Ivane, a já jsem si říkal, že prostě dám první slovo tobě, aby si tedy objasnil prostě, co tě k tomu vedlo a co tam vlastně, o co tam z tvého pohledu jde. Tak já se jenom krátce představím. Já vždycky říkám, že jsem formálně vzdělaný ekolog, vystudoval jsem kdysi ekologii. V současnosti studuju kulturní antropologii, protože ty témata se nám tady zřejmě protnou. Navíc jsem novinář, ale především jsem dlouholetý tramp. Já to tramp říkám v uvozovkách. Od malička jezdím na čundry, vandry, kdysi dávno ještě v trampské uniformě, skutečně se všemi atributy, včetně žíce v karadě. Postupem jsem se k tomu dostal k výbavě, která vypadá jinak, a už si tady tramp neříkám. Nicméně pořád spím desítky nocí venku každý rok, a to i v zimě, protože je to prostě náplň mého života naprosto zásadní. Z toho se odvíjí právě ten problém, ke kterému se tady všichni budeme vyjadřovat. Na Kokořínsku jezdím od poloviny 80. let. Měl jsem tam nějakou pauzu, čili to tam velmi dobře znám. A po té pauze, když jsem se tam vypravil, tak jsem se naprosto zhrozil, protože už to nebyla ta víceméně, i tehdy tam byly nějaké trampské osady, už to nebyla ale ta víceméně nedotčená krajina mého trampování v dětství, ale byla to industriální zóna. Já jsem to začal mapovat, zjistil jsem, že tam za tu dobu, kdy jsem tam přechodně přestal jezdit, vyrostlo. Do dnešní doby máme zmapováno 120 míst, která jsou černými tábořišti, neoprávněnými chatami a dalšími zásahy. A já jsem se naprosto zrozil a říkal jsem si, sakra, tady je jediný malý kousek relativně dotčené přírody, pusté, kam já jsem jezdil, a teď se tady stalo tohle. Změnilo se to v antropogenní vlastně zónu. Nelíbí se mi to a začal jsem potom, jak si řekl správně, s důsledností sobě vlastně jít. Čili jsem zburcoval všechny možné orgány, které tu teď postupně bourají. Nepím podle zákona, nic jiného nezbude. Já, když někam jedu, tak se snažím takzvaně nezanechávat stopy. Roztáhnu si celtu, uvařím si ráno kafe na vařeči, jdu dál a mám zásadu, že po mně nesmí poznat, že jsem někde byl. To, co je na tom Kokořínsku, je v naprostém rozporu s touhle zásadní morální zásadou. To je úvod prostě. Mm-hmm. Ano. Já když jsem to takhle jako poprvé slyšel z úst Ivana Březiny, tak jsem si říkal, ano, něco je tam opravdu alarmující, ale potom jsem šel na webovky a koukám na ty fotky, které tam sám on vyfotil, a on fotí velice hezky, takže jako má tam hezký záběry, a koukám, že vlastně to nejsou stavby, které by úplně vybočovaly z toho trampského ideálu, jo? Že jsou to stavby, jako, které jsou jako dřevěný, velmi umírněný, jo? Zachovávají ten styl trampský, spíš ten prvorepublikový, než ten normalizační. Jo? Že jsem byl vlastně jako překvapen tou estetikou, která mě přišla jako taková koherentní s tím ideálem, a zároveň jsem byl překvapený s tím, že ten tramping jako takhle ještě někde pořádně žije, jo? Protože on mě jako sociálního antropologa velice zajímá, ale když jezdím takhle jako po přírodě, tak těch trampů vidím čím dál míň, a dokonce už jsou i míň na těch hotspotech, třeba když přijdu na nádraží do Bráníka, jo, tam se vždycky schromažďovali v sobotu ráno jich jako desítky, tak teď tam vidím třeba tři nebo nikoho, takže jsem byl vlastně jako rád, že to někde jako takhle žije. Takže pro mě to vlastně ku podivu nebyla zdrcující zpráva, ale nějakým způsobem jakoby pozitivní zpráva. K tomu se asi dostaneme ještě, jestli právě ten tramp není jako tramp v vozovkách, respektive jako přírodní, jako sociálně přírodní druh, jestli není chráněný živočich. Jo? Nechtěl byste tedy vy zautočit? No klidně můžu. Ono, když se řekne 120 nelegálních tábořišť, nebo jak pan Březina minulý roky s oblibou říkal černých staveb, což samo AOPK ho muselo v minulosti mnohokrát opravovat, že černý stavby tam žádný nejsou už. Pár jich tam bylo, ale už tomu tak není. Tak ono to zní jako strašně děsivě, jenomže pan Březina točí furt dokola fotky z 5-6 kempů. On s oblibou říká, že jsou tam dveře z oby a montážní pěna a já nevím, co všechno ještě. Jenomže zrovna dveře z oby a montážní pěna byla třeba na bombastiku, který je už zbouraný, což
Tam se musí uznat, že... Zásluhu tam pana prezidenta. Ano. No. Tam se musí uznat, že tam po bombastiku asi někdo plakat nebude. Ale většina těch míst jsou skutečně skromný a víc než polovina jsou v podstatě dvě klády pod převisem a ohniště. Ono, to číslo je vlastně od AOPK, který je donucený to mapovat opravdu důsledně, takže když někde prostě vidí kruh z vyskládaných kamenů, tak oni si zapíšou souřadnice, jak pan Březina říká, nelegálního tábořiště. Teď se ptejme, jestli tam skutečně vadí prostě ohniště v písku, no. Vadí? Asi nevadí. Tak potom se ptejme, proč je podle pana Březiny nutný zničit všech 120. Jsou minimálně takových 40 tisíc let. Jo. No dobře. Jasně, že dřív by jich bylo míň. Jo. A jasně, že když je převis a jsou pod ním čtyři ohniště, tak je to trošičku divný. Jo. Tak je vidět, že to je prostě na čtyři party. A oni, aby spolu nemuseli mluvit, tak si radši udělali čtyři ohniště. Ale to jsem snad někdy vysloveně takhle pod převisem, ne, to se občas vidí, když udělají v lesoparku, umožněj ohniště a ty lidi ze sídlišť, aby spolu nemuseli komunikovat, jo. Tak si tam udělají prostě čtyři vedle sebe, no. Jo, a potom jako na sebe velebně strmněj, jo, to je asi jiný případ. Ano, a tohle právě je to, co se na tom Kokořínsku stalo. Tam postupem času začaly pronikat ty desítky part, jak jste správně řekl, který spolu vlastně nechtějí být na jednom místě, takže si každá ta parta tam pod každým převisem, tam už není dneska prakticky převis, kde by něco nebylo, udělala si tam každá ta parta svůj kemp takzvaně. Jo? A ještě si všimněme jedné podstatné věci. Vlastně tohle to je pozůstatek myšlení komunistů pro mě. Jo? Já přijdu na místo, které mi nepatří, kde mi nepatří pozemek, něco si tam postavím z materiálu, který jsem někomu ukradl, protože není můj, začnu tam jezdit, pálím tam cizí dřevo, vlastně si privatizuju ten kout a když potom se to někomu nelíbí, tak začnu křičet, to je můj kemp, to přece patří mně, to mi nesmíte zbourat. Jo? Čili to je vlastně ta představa, že všechno patří všem a že zákon neplatí, vyhlášky neplatí a každý si může dělat úplně, co chce. Jo, a to je s proměnutím úplná blbost. Když přece postavím tři nebo čtyři klády pod převis, tak co jsem postavil a co jsem ukradl? Ukradl jste krajinu, pane Slámo. Lidem, kteří tam nechtějí, aby to tam bylo, tam leželi čtyři klády. Ano, kteří tam chtějí jet, aby se prošli lesem, kde nejsou pozůstatky lidské činnosti, protože od toho máme tu HKO. A proč tedy tam zvete tisíce, možná i desetitisíce lidí tou svojí aplikací? Já, žádná moje aplikace neexistuje, já žádnou aplikaci nemám, pane Březino, a nikoho tam nezvu. Vy jste lhář, vy jste sprostý lhář. O té aplikaci existují desítky důkazů. Mnoho lidí to vidělo a mnoho lidí o tom absolutně nepochybuje. A co je aplikace? Jakože jdou na Kokořínsko? Pan Březina buzeruje už dobře 5-6 let vedení HKO a donutil je, aby začali tábořiště mapovat. Pak si opakovaně vyžadoval na nich souřadnice a fotografie. A ty fotografie poté, co jako jediný člověk získal, tak se velice záhy objevily v té aplikaci zhruba v řádu týdnů. Jo. Nemluvě o tom, že na té aplikaci opět byly fotky jeho specifického prstýnku, jestli se jim pochlubí prsten moci Lorda Voldemorta. Je zde, tady ho ukazuju. Ano. No. A spousta dalších důkazů. Pane Slámo, bylo to přesně obráceně. Ty fotky do té aplikace použili její tvůrci, já jsem s nimi v kontaktu, jsou velmi dobře zakonspirovaní z důvodu právě, aby je nenapadali lidé a nešikanovali jako jste vy. A ty fotky si vzali z mých stránek, kde já jsem je zveřejňoval. Já s tou aplikací, nechte mě domluvit, pane Slámo, já vás pak taky nechám domluvit. Buďte slušný diskuter a nechte mě domluvit, já vám pak taky dám slovo. Nezajímá. Vy máte s falešnýma profilama velkou zkušenost už s drobou Greenpeace. To nelze, tady se budeme sebe řvát. Ať má vždycky jeden člověk slovo. Kdo řekne ve slušné společnosti? Nechtěl mluvit o nějakých aplikacích, v podstatě to nevím, jestli je vůbec důležitý. Jo? No ale počkat, důležitý, pan Březina zneužil zákon 106 a nafukuje si vlastní kauzu.
on bojuje proti tábořištím, ale zároveň o té aplikaci si dokonce napsal i článek do Domovského periodika. Ta aplikace má sloužit jenom... čemu? Pan Sláma sem přijel z malého městečka na Vysočině. Není zřejmě schopen diskutovat ve slušné společnosti, kde si každý nechá slovo. Se zatím o Trumpech, když mi někdo lže do očí. Upřímně řečeno, nějaká aplikace mě teda moc nezajímá. Jo? Je to podstatný? Jestli je nějaká... Z mýho pohledu je to zcela zásadní problém. Jestli můžu, principiálně podstatná je jedna věc. Jako na jednu stranu chceme čistou přírodu, ale to nemůže fungovat tak, že tam doslova a do písmene nacpeme všechny turisty, který principiálně tu přírodu chtějí konzumovat a dělat tam víceméně to, co se s přírodou jako neslučuje. Iluze čisté přírody ve střední Evropě je prostě iluze. Já říkám, že to je prostě vždycky jako představa jako krásné minulosti, která ale nikdy takhle nefungovala. Zákaz odběru dřeva, věc hrabanky a podobně, vlastně je velmi mladý. To není jako porušování nebo nějaký komunistický princip. Takhle to fungovalo 10 000 let do doby Marie Terezie teprve, co v té chvíli jako přišel zákaz vlastně vyvážení hrabanky a vůbec užitkování dřeva. A stav, kdy dneska na Kokořínsku je víceméně těch kempů je tam opravdu překvapivě hodně, ale je to daná věc trošku přístupem k přírodě a k přístupem k tomu, jak my vlastně vnímáme tu přírodu. Nebo ochrana přírody se snaží vytvořit něco, co je bez lidí. Takhle před 20 lety vlastně byl vyčištěný Český raj a další oblasti a logicky pak ty pravověrný trampové a na ně potom, nebo na ty kempy navázaný i ten další turistický ruch, který není dobrý podporovat, se stahuje do jediné oblasti, kterou jsou ty rovéřské skály. Ano. Proto takováhle změna. Ano. Ale je to principiálně důsledek jako ty intolerance, která tady nastala. Stav české přírody opravdu není dobrý, ale není to tím, že by tam jako moc lidí chodilo, ale naopak, že nám zmizela z té krajiny činnost člověka. Jo? Umřela taková ta generace těch bývalých zemědělců, byť jako pracujících v JZD, který prostě furt chodili, měli ty políčka, měli ty louky, ty sekly, jo? Vypalovali meze, jo? Furt v té přírodě něco dělali a dneska v přírodě je těch lidí hrozně málo. A naopak, jako to vám řekne každý, kdo opravdu dělá tu praktickou jako ekologii, jako ve smyslu věda, že prostě nám ta příroda zarůstá dost často jako roštím, jo? Prostě tam schází ten vliv, který byl prostě, já nevím, 6 tisíc let velmi intenzivní, jo? 3,5 tisíce let jako téměř jako nedovoloval růst často i lesům, jo? A tohle to prostě úplně najednou, jo, od 90. let, jak ty lidi umřeli, zmizel. Ano. A ta příroda je prázdná. Já bydlím kus roku na venkově, chodím každý den ven a a za 2 roky, co to takhle jako dělám, jsem napočítal asi 6 lidí, který potkávám a ostatní tam nikdo jako jiný není. Jo. A to je HKO. Jo. Ano. No tak to stačí se podívat na fotografie před 100, 150 lety a vidíme, že ta krajina byla mnohem obhospodařovanější a kultivovanější ve smyslu lidských zásahů, který byl velmi šetrný v určité krajině. Že? Ty pole vypadají velmi úhledně, stavby vypadají na svém místě a tak dále. Já si to idealizuju, to se přiznávám, ale zároveň prostě něco na tom asi je, jakože, že taky mnohem víc lidí na tom pracovalo a pracovalo na tom způsobem, který se spojoval s nějakou zemeslností, zručností a pílí. Ale a pak je něco, co je zřejmě, jsou takový, jako je Kokořínsko, zvláštní body v české krajině, v české zemi, které jsou unikátní svojí tvárností. Ti trampové tam nechodí jako do jakéhokoliv lesa, ale ti tam chodí přece kvůli tomu, že to je speciální krajina, že to je krajina pískovcových skal a že prostě tam v nich vzbuzuje to romantickou představu a tak dále. Tak. A tím spíš tam jdou, oni nejdou do lesa, prostě v Brdech je plno, nebo v Čechách je poměrně ještě dost lesů, který nemají nad sebou žádnou zvláštní ochranu, pokud vím. Jo? Pravděpodobně by tam mohli někde být a nikdo by si toho nevšímal, ale ta speciálnost je právě v té HKO, není to tak? A samozřejmě, že
Je něco jiného, když prostě mluvíme o situaci před 10 000 nebo 30 000 let, kdy byl tady zlomek lidstva, že jo? Jako kdy tady bylo prostě v celé zemi bylo pár desítek tisíc nebo 100 000 lidí, a najednou prostě jsme vlastně tady na hňácání ve městech a potom na tu příhodu hledíme úplně jako konzumentsky. Není konec konců to trumpský přístup taky konzumentský. Zbyňku. No, já se omluvím, že na tuto otázku přímo odpovídat nebudu. Já jsem konec konců nikdy jako nebyl Trump, jako ve smyslu organizovaný Trump, ačkoliv to, co říkám, to je vlastně contradictio in adjecto, protože Trumpové nikdy nebyli organizovaní. Ale musím přiznat, že mně je tato societa jaksi hluboce sympatická a tahle ta societa se vyznačuje jednou věcí. Dá se to třeba dobře ilustrovat na poměru vůči skautu. Skauting byl u nás třikrát zakázán. Jednak nacisti v roce 1941, stalinisti v roce 1948 a normalizátoři v roce 1970. Tramping nebyl nikdy zakázán. A sice ne proto, že by jaksi nebyl důvod po trampech jít, ale protože prostě nebyl organizovaný a de facto ho zakázat nešlo. Proto Trumpové za posledních 100 let přežili vlastně všechny režimy. A to je jeden z důvodů, proč si prostě myslím, že sem patří. A že sem patří jaksi z pohledu lidí, kteří se trošku osypou při projevech právě právního, či politického, či jiného purismu. Jo? Ona je opravdu strašně, dneska je to taková oblíbená věc, dneska ten právní purismus se projevuje od zhora dolů. Když to vezmeme od špiček EU v Bruselu, prostě až po tuto ochranu přírody na té nejnižší úrovni, kde se přesně vytyčujou bezzásahové zóny v národních parcích. A tak, takhle, nechci, aby to vyznělo tak, že jsem proti národním parkům nebo proti národním přírodním rezervacím. Chraň Bůh. Jenom mě prostě občas trkne, že ten, prostě mi přijde, že ten purismus jako se až přehání. Jo? Já bych si dovolil jednu takovou ilustraci, kterou shodou okolností znám. Kdo to znáte, na Berounce kolem Srbska, což je taková populární krajina, že jo, český krás, a tam je Kotský potok. Je to v podstatě přísná rezervace. Je to krasová vyvěračka. To údolí je pár kilometrů dlouhé, řekněme 4, možná 5. A tam je strašně zajímavá věc, protože na té vyvěračce tam je historický mlýn, dvoupatrový mlýn, unikátní věc z konce 19. století. Potom tam je Trampská osada, jedna z nejstarších u nás, údolí Děsu. A zajímavé je, že ta osada vznikla kolem roku 1920. A zároveň tohleto údolí, kde jsou třeba Pěnovcové kaskády, tak strašně ochrany hodná věc, tak toto údolí se dostalo do té první várky přírodních rezervací, která byla vyhlašována asi tak před 90 lety. Takže tenhle ten případ je vlastně unikátní v tom, že ta rezervace pojímá jak ty přírodní výjevy, jako ty Pěnovcové kaskády, tak tu Trampskou osadu. To je vlastně... Navíc je unikátní v tom, že zrovna tuto rezervaci ty Trampové nějakým způsobem hlídají, že když tam chce člověk projít, tak vždycky se ho ptají, jako kam jdete, proč tam jdete a takhle. Jo? Takže nejen, že je to symbioza, ale nechci to úplně idealizovat, ale dokonce oni nějakým způsobem... Tak jako... je to trochu organizovaný tramping teda v tom případě, ne? Tam mají hlídky? Jako... Ne, člověk musí projít tak těsně vedle těch chat, že vždycky ho někdo vidí. Já to znám, takže to můžu potvrdit. A musím přiznat, že já tohleto patří k těm několika málo případům, kdy se chovám v přírodní rezervaci partizánsky. Kdy chodím cestou, která není značená, ačkoliv bych tam přísně vzato, puristicky vzato bych tam chodit neměl. Tak čili Zbyňku, ale to nejsou Trampové, to jsou chataři, že jo? To si přiznajte. Takhle, dneska to jsou chataři, ale před 100 lety to byly ryzí Trampové, takhle. A tím se dostáváme k té základní věci, jako taková ta fascinace původností. Co se má vlastně chránit, respektive konzervovat? Co je to původní? Máme chránit
údolí Kotského potoka, tak abychom udrželi jeho vzhled, řekněme, z konce 19. století s tím Mlýnem, nebo z roku 1920 s tou Trnavskou osadou, nebo to máme vrátit do nějakého stavu, řekněme před na počátku holocénu, jo? No. Tak a přesně tady je ten moment, kdy je třeba říct, že my máme nějaké CHKO, vraťme se na to Kokořínsko, kde jsou nastaveny nějaké zákonné mantinely, jak se tam má člověk chovat, co tam se smí dělat a co se tam nesmí dělat. A teď tam přijdou lidi, kteří se tam začnou něco budovat. Čili tam je to v té primordiální fázi předtím, než vzniklo údolí Děsu. Jakoby, jo? A my teď máme možnost říct, ne, tohle už nechceme, protože když to nezastavíme v této fázi, tak to nejdřív bude vypadat jako údolí Děsu, a za dalších 100 let to bude vypadat jako Sázava. Čili tam budou satelity, tenisová hřiště a pořád se tomu bude říkat, to je Trnavská osada. Na Sázavě jsou Trnavské osady, kde mají vyasfaltované cestičky a jezdí tam prostě hrát tenis. A říkají tomu pořád Trnavská osada. A my na tom Kokořínsku tohle všechno ještě v této fázi můžeme zastavit a můžeme se držet striktně zákona, který říká, tady nic takového nebude. A já zdůrazňuji, to není nic proti žádným Trnavům. Já sám jsem v uvozovkách Trnav neustále, pořád to dělám, ale chci jezdit do oblasti, kde jsou zákonnými mantinely nastaveno, že tam prostě ta lidská přítomnost se bude potlačovat. Protože je to jedna z mála nedotčených oblastí, kde to ještě nevypadá jako v údolí Děsu nebo na Sázavě. Ty chaty tam ještě nejsou. Teď můžeme říct stop, ty chaty tam nechceme prostě. Dvě věci. Argumentovat na šikmou plochou je argumentační faul, pokud se nepletu. A za druhý, když tak strašně razíte ty zákony, tak proč se stále dokola cyklicky chlubíte tím, jak ty samý zákony porušujete? Protože já je porušuju tak, abych ničemu neublížil. Já porušuju stejně jako Zbyněk, který chodí... Takže když napíšete článek, který četlo 10 000 a 100 000 lidí o tom, jak pravidelně chodíte do nejpřísněji chráněný v oblasti Velký jizerský louce, tak je to absolutně v pořádku. Ano. Když dáváte na Facebook, že brodíte Křinici, vstupujete do prvních zón Národního parku a já nevím, kdo ví, co ještě těch případů je opravdu mnoho, tak je to úplně OK. Ano, přesně, to je ta partizánština, o které mluvil Zbyněk. To je ta partizánština, která nic nepoškozuje, protože tam po mně zůstanou jenom ty otisky mých bot v té trávě. Nic jiného. Nic nezanechává. A když ve vašich šlépejch půjdou 10 000 lidí, tak tam furt se nic neděje. Je v pořádku ještě se s tím veřejně chlubit a vlastně lidi v tom ponoukat. To je přesně jako problém. Jako tohle si přečtou lidi a půjdou tam taky. Chcete tohle? A ještě nechte mě prosím domluvit. Jako říkáte, že ohniště v písku pod převisem něco poškozuje. Spousta lidí a poměrně fundovaných lidí vám řekne, že naopak ty přírodě tohle prospěje. Jak se postavíte k tomuhle? Tam je přece obrovský rozpor. Tak jako já chápu, že to ubližuje vaši estetice tomu, jak to vnímáte, ale přírodě reálně tohle neubližuje, spíš to má tendenci pomáhat, protože ta příroda není příroda ve smyslu jako ejhle, jako národní park, do kterého nikdy nikdo nezasáhl. Je to příroda, kterou 10 000 let formují lidi. Formují ji takovým způsobem, že od toho vývoje, kam by se dostala sama přirozeně bez lidí, je tak vzdálená, že byste se divili a vlastně byste to nebyli schopni poznat. A my najednou jako by jsme měli vytvářet stav, kdy z ty přírody ty lidi odstraníme, budeme trvat na tom, že tam nesmějí, že se tam nesmí nic. Stane se jediný, zaroste to, vznikne z toho neprostupná houština, která bude hořet, velkoplošně hořet, požár v Českém Švýcarsku proti tomu byl Čajček. A chráněný druhy, kvůli kterým to tam děláme, v podstatě budou mít tendenci zmizet, protože přiznejme si, oni tam jsou díky tomu, že lidi do ty přírody nějakým způsobem vstupovali, nějaký upravili, nějakým způsobem v ní vytvořili místo pro ty druhy a bez lidí by tady většina z nich nebyla. Patrně Jiří mě doplní a... Jo. No, pěkně prosím, tak já se potom zeptám, jak byste to dělal na Vinařický hoře u Kladna. Tam chodí velký davy kladenských trampů, že tam ten tramping je ještě živej a vlastně 100 let tu horu
udržujou. Jediný místa, kde tam je ještě pořád stepní vegetace, kde jsou tam ty lesostepní formace, takový savany, je přesně tam, kde oni si berou dřevo, většinou soušky, a jenom to čištění od soušek, to trampy samozřejmě dělají úplně jednoduše z pohodlnosti, že živý dřevo blbě hoří, takže jako vždycky člověk první sáhne po soušce a až teprve potom jde do nějakého jako stromu, a to ještě ne do dubu, ten je tvrdej, ale nejspíš jako prostě do lísky, do jívy a podobně. A tímhletím způsobem, který vlastně napodobuje nějaký ty předzemědělský nebo časně zemědělský civilizace, se jim tam podařilo udržet stepní druhy, jo, čili prostě krásný kytky, krásný broudstvo a motýlstvo, který by jinak dávno bylo úplně místo, které by bylo dávno jinak úplně zarostlý v podstatě kopřivovým lesem, a tím by teda se vynula turistická stezka a okolní odpadky od turistů. Jo, pro les je turista z pravidla jako pětkrát horší, jo, než ten tram. Děkujeme, že jste nás sledovali a poslouchali. Neskrácenou verzi podcastu Echo Salon najdete na www.echo24.cz.